My jsme si říkali, že máme tři základní mikroekonomické subjekty. Spotřebitelé, respektive jednotlivce nebo domácnosti, ať už jim budeme říkat jakkoliv. A potom jsou to firmy a stát. A my teď teda budeme používat hlavně pojem spotřebitelé, to znamená, budeme to používat pro ty subjekty, kterým jsme vlastně říkali jednotlivci, po případě domácnosti, takže od teď budeme používat pojem spotřebitel. A když teď půjdeme přímo už do zkoumání tohoto prvního ekonomického subjektu, to znamená toho spotřebitele. Tak, a když se vlastně budeme zabývat spotřebitelem, tak první, co si musíme říct, je, jak se ten spotřebitel chová. To znamená, a ekonomie předpokládá, že spotřebitel je takzvaně racionální. Co to vlastně znamená, když je spotřebitel racionální? Racionalita znamená, že spotřebitel poměřuje prospěch a náklady z nějaké aktivity. To znamená, když si vezmeme, že půjdete nakoupit, půjdete do McDonalda a budete chtít jeden cheeseburger. No tak to znamená, že vy máte nějaké náklady, náklady bude cena toho cheeseburgeru, kterou vlastně za ten cheeseburger zaplatíte. No a prospěch v tomhle případě bude nějaký užitek. Užitek z toho, že ten cheeseburger sníte, spotřebujete a tím pádem z něj máte nějaký užitek. No a vy tohle to pochopitelně začnete poměřovat. To znamená, pokud ten užitek bude větší než ta cena, tak OK, tak ten cheeseburger si koupíte. Naopak, pokud by ta cena byla větší než ten užitek, to znamená, ten náklad by byl větší než ten prospěch, no tak si ten cheeseburger nekoupíte. To znamená, racionalita znamená, že člověk dělá pouze ty činnosti, kde ten užitek je větší než ty náklady. Nebo takhle, nebo řekněme, kde prospěch je větší než náklady u té koupy, kde prostě užitek je větší než ta cena. Ano, to znamená, že pokud prospěch je větší než je náklad té dané činnosti, tak ten člověk je racionální, když tu činnost vykonává. Naopak, pokud by ty náklady byly větší než prospěch, no tak tu činnost dělat nebude. Takže to je racionalita. Teď je ale důležitý, když ten člověk se teda chová racionálně, tak co on vlastně sleduje, co on vlastně chce. No on má nějaký cíl a ten cíl toho spotřebitele, který je pro nás velice důležitý, je maximalizace užitku. To znamená, on se snaží maximalizovat svůj užitek. No jo, to znamená, že on když prostě bude si něco kupovat, že jo, bude si kupovat třeba cheeseburger a dvojitý cheeseburger, no tak on jako si řekne, hele, z čeho mám jako větší užitek, můžu si koupit jenom jeden, jo. A teď on prostě to začne nějakým způsobem poměřovat a zvolí tu variantu, ze které má největší užitek. To znamená, snaží se ho ten užitek maximalizovat. Jo, teď zatím pomineme to, že cheeseburger a dvojitý cheeseburger stojí trochu jiný peníze, jo? Za chvíli si tam ty peníze ještě dostaneme a bude se nám to trošku jako víc přibližovat realitě. To ale pro nás je důležitý, že vlastně cíl toho spotřebitele je právě ta maximalizace toho užitku. To je pro nás důležitý. No a když ten člověk chce maximalizovat užitek, že jo, tak on by jako nejradši přišel do toho McDonalda a skoupil úplně všechno. Jenže toho nemůže. Proč? No protože je tam nějaké omezení v podobě důchodu. Ten důchod, to jsou vlastně ty peníze, co ten člověk má k dispozici. To znamená, že já když chci maximalizovat užitek, tak se ale musím dívat na to, kolik mám peněz, protože tam je nějaký limit. Já si prostě nemůžu koupit úplně všechno. To znamená, já bych sice rád si koupil Ferrari a maximalizoval svůj užitek z auta, jenže pokud na to nemám peníze, no tak je to problém. Protože ten užitek tím pádem nemůžu maximalizovat, protože to Ferrari si nikdy v životě nemůžu koupit. To znamená, to, co si vlastně člověk koupí, je jednak omezeno tím důchodem, nebo je to dáno důchodem, a potom je to ještě dáno jednou věcí, a to je preference. Preference. To je vlastně zase to samé jako s tím autem. Já prostě, pokud si chci něco koupit, to znamená třeba to Ferrari, tak musí se mi líbit. To znamená, musí to spadat do mých preferencí, no a musím na to mít důchod. Když tohleto mám, je to splněný, tak si to Ferrari můžu koupit a tím pádem můžu maximalizovat svůj užitek. Takže tím jedním způsobem ten spotřebitel, vidíte, že se jako v té realitě pohybuje vlastně v tom, že jednak má nějaký preference a jednak má nějaký důchod. A to prostě on musí brát v úvahu, když se snaží maximalizovat ten svůj užitek. Jinak řečeno, on se snaží maximalizovat užitek v rámci toho svého důchodu, prostě to, co si může dovolit, a taky v rámci svých preferencí.
Co to vlastně, když se podíváme na ty preference trochu blíž, co to vlastně jsou preference? Preference je něco, co je hodně složitý jakoby vyjádřit, že? To asi jako nezvládneme úplně jednoduše, ale my se vlastně můžeme držet toho, že preference jsou ovlivněny celou řadou různých faktorů, třeba je to životní úroveň nebo kulturní faktory a podobně. Jo, protože ty preference pochopitelně budou třeba, jo, dajme si příklad, budou ovlivňovány tím, v jakém prostředí žijeme. To znamená, pokud budeme žít třeba v nějaké chudé africké zemi, kde je prostě nízká životní úroveň, tak naším cílem, naší základní preferencí bude přežití. Prostě, aby jsme měli jídlo na další den. Pokud budeme bydlet v New Yorku, jo, kde je ta životní úroveň poměrně vysoká a my budeme mít dost peněz, no tak naším cílem vlastně v rámci preferencí bude například zvýšení společenského postavení, aby prostě si lidi mysleli, že jsem jako fajnový člověk. Jo, takže na jednu stranu to může být přežití, na jednu stranu třeba výše společenského postavení. A je to prostě dáno tím prostředím, ve kterém se vyskytujeme. Tak, takže to máme vlastně podstatu toho, že teda spotřebitel je racionální a moc se v rámci své racionality snaží maximalizovat užitek, ale ten užitek se snaží maximalizovat v rámci toho, jaký má peníze, jaký má důchod a taky v rámci toho, co se mu líbí. Má v rámci svých preferencí. No a teď my budeme dál předpokládat, že si spotřebitel vybírá z takzvaných spotřebních košů. To znamená, já to hodím sem. Spotřební koše. Co znamená spotřební koš? No, pojďme si je tady jako rovnou říct, jo, budeme mít první, no, já to ještě tak dám, první, druhý, třetí a čtvrtý, jo, spotřební koš. Tak, a teď vlastně ty spotřební koše se skládají z něčeho, jo, a v našem případě to bude, ten první spotřební koš se bude skládat, vždycky se ty koše budou skládat ze sušenek a čokolád, to znamená, bude tam jedna sušenka, a jedna čokoláda. Ano, v tom prvním spotřebním koši. V druhém budou dvě sušenky a jedna čokoláda. V dalším bude jedna sušenka a dvě čokolády. A v tom čtvrtém, ten bude šťavnatý, tam budou dvě sušenky a dvě čokolády. Tak a my se nyní vlastně musíme zabývat tím, co si ten člověk vlastně vybere. To znamená, co ten člověk vlastně bude chtít za ten spotřební koš. Co myslíte, jestli ten člověk jako normálně vybere? No to my vlastně nevíme, protože každý člověk je prostě trošku jiný. Někdo třeba nemá rád čokoládu, tak si prostě vybere koš, kde je větší množství sušenek a menší množství čokolády. Někdo má rád jak sušenky, tak i čokoládu, tak si vybere třeba čtvrtý koš, kde je hodně sušenek a hodně čokolády. A tak dále. To znamená, že tím se právě budeme zabývat v těch následujících videích. Co si vlastně ten člověk vybere a jak si vlastně vybírá? To znamená, on si snaží vybrat koš, který bude maximalizovat jeho užitek. Jo, snaží si vybrat prostě jeden z těch košů. A to, který si vybere, tak je dáno právě těmi jeho preferencemi. Jestli má rád čokoládu, má rád sušenky a tak dále, nebo nemá rád čokoládu, nebo nemá rád sušenky. To je prostě dáno preferencemi. Jo, on se teda musí zabývat preferencemi. Tak, preference. Ale teď je otázka, jak jako budeme mikroekonomii pro boha zkoumat nějaký preference. No, bylo by to asi jako složitý, ale mikroekonomie na to má takový fígl, takový nástroj a ten nástroj, díky kterému můžeme ty preference zkoumat, tak tomu se říkají takzvané axiomy. Axiomy, jak bych si mohl říct nějakou jinou barvičku, že jo? Tak. Co to jsou axiomy? My se v těch dalších videích seznámíme s určitými typy axiomů a uvidíme, co to ty axiomy konkrétně jsou. Nyní, aby jsme si aspoň pod tím něco představili, tak axiom obecně, třeba v matematice, je nějaké tvrzení, které se přijímá bez důkazů. Já teď řeknu prosím vás takový příklad, který asi není jako úplně vědecký, jo, asi bych ho úplně moc jako nikde nešířil, ale prostě, abyste si to mohli nějak představit. Představte si, že když vám řeknu 2 plus 2 je kolik? A vy řeknete 4. To je vlastně nějaký pravidlo, který jsme prostě přijali. Já si vás, jako asi jsme se nikde nepídili, proč 2 plus 2 je vlastně 4. Proč jako 2 plus 2 není třeba pes, nebo 2 plus 2 není třeba 86. Nebo 2 plus 2, proč není pavouk. Jo, proč jako znamená 4? Proč nějaká 4?
Jo, nikdy jsme se to jako potom nepídili, protože nám prostě ve škole řekli, hele, 2 plus 2, tak to číslo, které je po trojce, tak se prostě tomu se říká 4, jo, ale nikdo z nás se jako nepíděl, proč tomu tak je. Jo, to má, je to nějaký pravidlo, který vlastně všichni dodržujeme, ale jako neřešíme, proč to tak je. Jo, neřešíme žádný důkazy. A takhle si můžete jednoduše představit axiomy. Axiom je prostě něco, co jakoby platí v té společnosti, nebo prostě nějaká pravidla. A ta pravidla prostě nepotřebují důkazy, protože většinou jsou založený prostě na logice. Jo, my si to ukážeme v následujícím videu, že vlastně budeme mít takový 3 axiomy, které nám právě pomůžou ty preference nějakým způsobem zkoumat a pomohou nám potom ve výsledku, až budeme postupovat dál a dál a dál, tak nám vlastně pomůžou odhalit třeba, jaký ten spotřební koš si ten spotřebitel vybere.